Zdravím vás u dalšího dílu mého pořadu dvojí metr a nep, i když je to psané černé na bílém, nemusí to být černobílé. Tentokrát to bude o zastropování cen energie, samozřejmě o milostivém létu, o politické korektnosti ve Velké Británii a můžete se těšit na krásný dvojí metr a hrozně hloupé triviality. Minulý týden jsem se věnoval stejně jako tento volební kampani, takže u politických témat se budu věnovat pouze a jen zastropování cen. Ty ostatní nechám až po volbách, pak se k ním vrátím. Ale to zastropování ceny je přece jenom pro nás, pro všechny. Nejdůležitější věc, která zazněla ten minulý týden a zaslouží si krátký komentář. Za prvé, a nebudu tady opakovat znovu a znovu, ty recepty, které tady říkáme od února. Když se podíváte jenom na tenhle ten můj pořád dvojí metr, tak já tam všechny ty věci týkající se emisních povolenek, Vůbec debaty o tom, jestli obchodovat a jak na, na lipské burze, jak je možné, že my jsme výrobci elektřiny, že ji že vyvážíme, znamená, my, to je produkt, který my vyvážíme, přesto si ji sami kupujeme dráž než země, který ji dovážejí. To je prostě úplně neuvěřitelné. O nějaké revizi Green Dealu a podobně, o tom tady se bavíme od února, k tomu neměla odvahu ani Evropská unie, ani Česká vláda. My jsme se tady bavili také, a já jsem tady párkrát o tom řekl, že poslední z těch cest je to zastropování. Jo? Nikdy se nebyl úplně toho jako příznivec, ale je to jedna z posledních cest, jakým způsobem se popasovat s tou situací, která je v mimořádné situaci, válečné, jak se neustále říká, že jsme ve válce. No a minulý týden k tomu konečně došlo, k tomu zastropování. Než to popíšu, tak zase pro kontext. Ono by to samomu osobi mohlo být ten dvojí metr. Tady jsem si našel dvě citace nedávné. Ty nejsou půl roku staré. Ty jsou staré 14 dnů. Jak se koaliční politici dívali na zastropování cen? Podívejte se. Politici z populistického a extremistického, extremistického tábora tvrdí, že stačí, aby vláda jednoduše rozhodla a ceny zastropovala. Ne, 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 to není cesta. Premiér Petr Fiala 29. srpna tak už teďka beru stranou zase populistické, extremistické. To skutečně tedy návrh, názor, stanovisko, podnět od opozice skutečně musí mít tuhle tu nálepku? Extremista? Populista? To opravdu jako neumí vláda a premiér komunikovat jiným způsobem? Teďka beru stranou, že premiér vyhlásil teďka e, to zastropování cen. Jo, to je jenom pohled zpátky, 14 dní, 3 týdny zpátky. Druhá citace. Na zastropování cen elektřiny nemáme, ani kdybychom znárodnili Agrofert i s čapým hnízdem. Vzkázal Sika. Podívejte se, 2. září. To je dokonce ze září. Tam, tady zase pan minister byl jako hrozně vtipný, že by jako prodal Agrofert zase narážka na opozici. Jinými slovy, vláda chce po opozici, aby byla konstruktivní, my konstruktivně od února, a podívejte se na všechny i tyhle ty pořady, a to nejsem žádný energetik, my ty recepty, návrhy řešení říkáme, vybízíme, snažíme se, prosíme nic a z druhé strany od vládních politiků nám jdou jenom nadávky, zesměšňování, ironie, sarkazmus. Ono by to relativně jako bylo OK, kdyby to byla tak vážná věc aby nakonec to stejně skončilo zastropováním. To je prostě neuvěřitelný. Takže znova, ne, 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 není to cesta, je to populismus a jsou to, jsou to názory extremistického tábora. Premiér, ne, zastropování cen elektřiny, na to my nemáme, říká minister průmyslu. Oba dva potom po 14 dnech od těchto svých výroků zastropovali. Nejhorší je, že navíc se zastropovalo ještě k tomu špatně za mě. Ten princip zastropování má smysl v momentě, kdy vy zastropujete tu cenu u toho výrobce bez ohledu na to, jak se potom vyvíjí cena na burze. To znamená, že jestliže výrobní cena 1 kWh je 25 halířů u jaderný, jaderných energií a 50 <coughs> halířů u uhlí, Řekněme, kdyby to bylo s těmi všemi náklady distribuce koruna, k tomu, když se dá marže 100% dvě koruny, kdyby tři koruny, tak jsme někde kolem 3 korun, 3000 za megawatt hodinu výroby, u výroby, včetně marže, zisku, peněz do budoucích investic. Jak je to dneska? Tak zaprvé je to 6 korun, takže jsme úplně někde jinde, ta absolutní částka je úplně někde jinde skoro nejvíc z celé Evropské unie, určitě ve vztahu k našim příjmům. a za, za prvé. A za druhé, je to zastropováno u, u té ceny pro nás, pro spotřebitele, pro konzumenty. Takže když to bude 10 korun, tak budeme platit 6. To je ten strop. No ale my rozdíl mezi 6 a 10 korunama, který bude na burze, tak ty 4 koruny stejně zaplatíme my jako daňoví poplatníci. Jinými slovy, to zastropování tak, jak ho ten konstrukt, jako zvolila tato vláda, tak stejně my zaplatíme. My jenom část toho zaplatíme jako, jako spotřebitelé v těch složenkách a část ve výplatní pásce jako daňoví poplatníci. Ne, ten konstrukt měl být někde jinde, protože na tomhle s tom vydělají jenom výrobci, prodejci, energie. Protože jim bude jedno, jak se bude vyvíjet ta cena na té burze, protože ten rozdíl doplatí stát. Ne, tady to mělo být jasně dáno, že po tuto mimořádnou dobu to mělo být zastropováno u té výroby, včetně, jak jsem řekl, velkoryse, marže, zisku, všeho. Takže i to zastropování přišlo pozdě, je to nedostatečné a ta, ta konstrukce je špatná. Kromě toho, že se nám celou dobu smáli, že se zastropovat nebude. A to tady říkám jako člověk, který to bere jako poslední e, možnost. Ty ostatní ty jsou furt otevřené, o tom se furt nebavíme. Jak to tedy bude s těmi emisními povolenkami? Jak to bude s obchodováním s elektřinou? na Lipské burze. Stále mi nikdo nevysvětlil, jak je možné, že my jsme něčeho vývozci a stejně si to kupujeme dráž. Takže já se k tomu tady budu vracet neustále. <coughs> Jeden obrázek k tomu, protože to je jediné téma z té aktuální politické situace. Přišel mi tady, tady vidíte dvě ovečky a ta německá říkáte české, ty božka, nepřijde ti jako blbost nechat si oholit vlastní vlnu a pak si koupit dva drahý vlněný svetry. Já si myslím, že to krásně popisuje tu současnou situaci a my se pojďme vrhnout na milostivé léto. A jak jsem slíbil, tak do 30. listopadu se budu pravidelně vracet k milostivému létu. Stále vám tady budu opakovat, abyste se, pokud do něj spadáte, to znamená, máte exekuci ve vztahu k veřejnoprávnímu věřiteli a vymáhají soukromý soudní exekutor, abyste, se, abyste toho využili, abyste se o to přihlásili, zaplatili jistinu a tu základní odměnu exekutora 15 plus DPH a mohli jít do toho restartu. A budu se k tomu pravidelně vracet. Dneska mám tady pro vás dvě témata. Za prvé, že se chystá, a já jsem za to rád, i, já bych to nenazval milostivé léto, ale vlastně se týká ten samý princip u Daňových dluhů. To znamená, tam, kde my, nebo my dlužníci, dluží státu, ale vymáhá to finanční nebo celní zpráva, znamená nevymáhá to exekutor, ale vymáhají to tyto úřady, tak i tam se chystá milostivé léto, připravuje to, nebo v úvozovkách milostivé léto, někdy na příští rok, aby se to týkalo i těchto druhů dluhů. V Hisky státo ministerstvo financí. Podle toho návrhu, které, který je zveřejněn na, na portálu úřadu vlády, by se to mělo týkat jen fyzických osob, nikoli v právnických osob, na fyzické osoby, které dluží na daních. Pokud ten dlužník uhradí původní dluh, neboli tu jistinu, to je podobné jako u milostivého léta, tak se mu odpustí úrok z prodlení, či nějaké další částky, náklady řízení. Exekuční náklady s výjimkou, ale pozor, těch hotových výdajů toho exekutora. Co je tam ale, bohužel, co tam zůstalo a co nebude odpuštěno, jsou penále či pokuty. Podle ministerstva financí totiž mají sloužit jako trest za neplacení a k vynucení platby. Není proto žádoucí je odpouštět. Tak, když to budou částky na 10 000 korun, tak, je, tak to mají udělaně rozděleno do čtyř splátek. No, e, otázka je, já se těším, až to teda ministerstvo financí nějakým způsobem předloží, e, dám k tomu nějakou zpětnou vazbu. Jsem rád, že se uvažuje i o takzvaném milostivém létu pro ty dluhy vůči státu ve vztahu k daním, e, které vymáhá daňová a celní zpráva. Myslím si, že to je, že to je správná cesta. Otázka je, otázkou jsou ty podmínky. A tam je potřeba, podle mě, to ještě otevřít, aby to dávalo smysl. Protože pokud vím, tak ty penále a pokuty jsou docela velkou částkou a velkou částí toho celkového dluhu nad tu jistinu. To znamená, když odpustím jenom nějaké úroky a tohle to tam ponechám, tak je otázka, jestli se do toho někdo pustí. Tak, milostivé léto dvě. Dneska vám také budu prezentovat, že se do toho připojily i banky. A já jsem za to velmi rád, to znamená soukromé instituce, které nemusí ze zákona. Což, jak už jsem tady říkal, a budu to opakovat znovu a znovu to jsou ty chvíle, kdy jsem rád, že jsem v té politice, že člověk spolu předloží návrh který je, řekněme, tak dobrý, tak kvalitní, tak cílený, že se k němu připojí i ty subjekty, které nemusí. Které nemusí. Zatímco u nás je spíše obvyklé obcházet ty věci i pro ty, kterých se to bezprostředně dotýká. Tak a já vám dneska tady odprezentuju všech těch pět bank velmi stručně, jakým způsobem se k tomu připojili. Moneta, Money Bank, ta už to odstartovala v červnu a má vlastně Takové dva druhy pomoci. Těm lidem v exekuci, tak ty mají ten čas do konce listopadu, tam to kopíruje to milostivé léto, ale pak tam má klienty a řeší klienty, kteří jsou v prodlení o více než 90 dnů, to jsou ti, co se pak dostávají do toho registru Solus. Tak těm nabízí banka na splácení té dlužné jistiny až 7 let. Jdeme dál. Dále se do toho připojila Airbank ty podmínky jsou stejné jako u klasického milostivého leta, jenom Airbank negarantuje tu výši odměny u exekutora, která je 15 plus DPH, protože to právě těch soukromých subjektů netýká. To znamená, že ten exekutor, ta zkušenost je taková, kterou já mám zatím, že v momentě, kdy on s těmi finančními institucemi dá spolupracuje, tak tam nechá tu částku, která je ze zákona pro ty veřejnoprávní věřitele. 15 plus DPH, to je 18-15 korun. V případě, že už s tou bankou nespolupracuje, tak tam prostě napálí celý ten náklad. Takže tady je to bez garance tohodle z toho nákladu exekutora. Česká spořitelná taktéž se připojila, děkuji, jsem za to velmi rád, spustila, mám pocit, že jsem tady už i o tom hovořil, spustila i speciální linku, řeknu číslo 956 37 385. Všechny ty údaje budete mít tady pod tím videem dole. Takže to, jsou, to, je pro, to je pro klienty České spořitelny. Týká se to dluhů, které mají samozřejmě všichni tyhle klienti vůči těm bankám. Jo, to se netýká těch veřejnoprávních institucí, aby jsme se rozuměli. Ty banky se dobrovolně připojily a vlastně využily, i té komunikace a toho marketingu kolem milostivého léta, aby oni sami si vyčistili, sami si vyčistili vlastně ty klienty, kteří jim dluží marně, marně od nich se snaží získat ty peníze zpátky, tak tady je příležitost, jak využít to přes milostivé léto. Čtvrtá banka, Raiffeisen Bank, taktéž opět stejné podmínky, jako klasicky u milostivého léta. Spustila zase speciální linku 412 443 0. Takže ti, vy z vás, co jste klienti Bank, když si nebudete jistí, volejte. Jo, než vždycky, než něco uděláte, tak radši zavolejte. Poslední z bank, která se do toho pustila, je Unicredit Bank. Tam je zajímavé, že to je pro nepodnikající, ale i podnikající fyzické osoby. To znamená, že tam se to týká i podnikajících fyzických osob, které v exekuci mají úvěr nezajištěný zástavním právem k nemovitosti. To znamená, že se to hypoték. Eh, Unicredit Bank spustila naopak mailovou kontaktní adresu collection zavináč Jak jsem řekl, všechny ty informace budete mít pod videem. Takže všem těmto bankám děkuji za to, že se k tomu připojili, myslím si, že vlastně tady se jasně ukazuje, že to není výhodné jenom pro dlužníky, ale že to vlastně je výhodné i pro toho věřitele, že on dostane aspoň něco zpátky, a jak říkám, vyčistí si tam ten, svůj, to svoje zázemí a vlastně to jsou pro ně i náklady na to vymáhání permanentně, tak je potřeba někdy udělat tlustou čáru, proč nevyužít milostivé to? Ještě jednou velmi děkuji. Poslední poznámka u ochrany spotřebitele z Výplata vkladů po půl roce. Když už máme dneska tady ty banky, tak se k tomu vracím. Tady máte krásný graf a čísla, takový, takový ty koláče. Z nich jako vyplývá, že celkově k výplatě už chybí pouze 2,7 to znamená přes 97% prostředků se vyplatilo těch, které jsou pojištěné ze zákona. Zajímavé ale ovšem je, že celkový počet klientů, u kterých to nebylo vyplaceno, to je těch 2,7%, ale zároveň se rovná, že to je 30% klientů. Z toho tedy plyne, že jsou to klienti, kteří tam mají už jenom velmi drobné částky. Jo, protože to je třetina klientů ale pouze 2,7% celkové té částky. Počet reklamací, reklamací uznáno, lidé se i přes země obracejí, protože si stěžují, že by chtěli třeba tu, tu, vyšší, tu, tu vyšší pojistnou částku, tak uznáno je pouze 20%. 20 reklamací uznáno, 80 neuznáno. Ale z toho jako vyplývá, že ti lidé si jako na, to, na to stěžují, ne vždycky se jim e, výjde vstříc, to ale neznamená, že by jako klienti na to měli rezignovat v případě, že mají pocit, e, že mají pravdu, tak ať tu reklamaci podají. To znamená, takhle to v této chvíli e, vypadá. V březnu suverénně nejvíc bylo vyplaceno, když se podíváme po měsíci, tak to bylo v březnu, pak už to postupně klesá, říkám, teď už to budou jednotlivé případy, za mě tam asi opravdu dlouhodobě nejdůležitější budou vyřešení těch úschov advokátních, notářských, protože to je docela velký, velký problém a se tomu budu chtít věnovat i do budoucna, aby se tomuhle tomu zabránilo. Protože evidentně je vidět, že to klasické, ta klasická výplata těch pojistných vkladů, která má do výše 100 000 euro, 2,5 milionu korun, tak to funguje dobře. A tam není na tom co měnit. A my můžeme jít dál. A v politické hyperkorektnosti tentokrát zaparkuji do Velké Británie. Přišli mi od kamaráda takové dva typy. Jeden říká, že za nevhodný tweet můžete skončit až ve vězení. Dokonce si vás tam vezmou do převýchovy. Druhý, že anglické letectvo nepřijímá bílé letce, aby naplnilo kvóty. Tak, trošku se na to podíváme. Když se podíváte, tak stačí, že máte nějaký nevhodný tweet nebo něco retweetujete. Já se dokonce bojím do budoucna, že budete něco lajkovat, už okamžitě dostanete nějakou nálepku. Ono se to na, úrovni, na nějaké úrovni už děje u nás. Nikoliv teda, že by vás šetřila policie zatím, teda takový případ neznám, ale už teďka čas od času člověk dostane nějakou nálepku, že si dovolil něco retweetnout nebo lajkovat, nebo že lajkoval někoho, kdo něco napsal, nebo někoho jiného lajkoval. Mnoho to začíná jako řetězit. V Velké Británii potom už mají nějaké kurzy převýchovy zločinů z nenávisti. Představte si, E, tak e, vám tam jako asi dají nějakou nalejvárnu, jakým způsobem e, a co máte e, číst na sociální sítích. Já jako musím říct, že já jsem z toho jako úplně mimo. Tohle to tohleto, e, tohleto mě přijde jakoby bláznivý, kam to směřuje. Kdo je ten, kdo bude určovat, co je ten hate speech. E, když se podíváte třeba u nás na Twitter, a já se k tomu dostanu, v té poslední rubrice, tak ta nenávist je tam úplně opačná. Ta nenávist je tam zejména teďka vůči, ano, vůči kritikům vlády. Ale, a to, to je opravdu jakoby nenávist. To je jakoby nenávist ze směšňování podle vzhledu. Tam se to naplňuje úplně všechno. Ale ve skutečnosti se vlastně to bude hodnotit jenom, když je to tím správným směrem. A když je to tím jakoby špatným směrem, tak tam, tam, se to bude tolerovat. E, za mě obecně prostě platí, že když někdo vůči někomu vulgární uráží, tak je to nepřijatelný a je mi úplně jedno, kdo to dělá a vůči komu. A nerozděluji, jestli ten dotyčný je na nějaké špatné straně a ten je na dobré, nebo je to nebo opačně. Jo, takže tady převýchova doslova skoro zločinů z nenávisti e, ve Velké Británii. Teďka Pokračuje to dál. Představte si, že tam nabírají představte si, tam nabírají e, vojáky, to je úplně neuvěřitelné, e, do letectva, e, nebo přestali nabírat vojáky, které jsou bílé barvy pleti, aby naplnili kvóty e, lidmi jiné barvy pleti, případně nějaké jiné menšiny. Jo? A a to jo, jinými slovy ve, ve prospěch žen a etnických menšin. Vtipné je, že ta důstojnice, která měla na starost ten nábor, eh, tak sama eh, potom eh, odešla, protože říkala, že to prostě není možné naplnit. Jo, jinými slovy, to je jakoby nějaká kvota, která je prostě v té chvíli nenaplnitelná. A, a ona sama, nějaká vyšší důstojnice, žena, eh, odešla, protože řekla, že to je nerealizovatelné. My se tady prostě dáváme jako úplně nesmyslné úkoly, které potom schodí ty lidi, schodí to ty ženy, schodí to ty menšiny. Přece zrovna do, na, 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 tuto pozici, do letectva, tak tam mají jít lidé, kteří k tomu mají nějaké vlohy, kteří k tomu mají předpoklady. Přece to není možné tam dávat nějaké kvóty. Protože, že když tam potom bude e, úspěšná žena nebo někdo jiné barvy pleti, tak už se prostě principiálně na ní e, budou ostatní dívat jako výsledek těch kvót. nikoli výsledek jejich schopností. Když se to nakonec obrátí proti nim, já tomu z tomu nerozumím. Tady vidíte, že ta politická hyperkorektnost ani v této krizové době se nezastavila. A jde nemilosrdně dál e, neskutečný. Eh, nevím, co k tomu dál dodat, pojďme radši k dvojímu metru, tam si to taky užijeme. No a volně přecházím do podkapitoly. Dvojí metr, jak jsem říkal, bude výživná. Poslujte sami. V neděli měl projev pan premiér Petr Fiala. Připomenu, že to je pět dní před volbami. My jsme na to upozorňovali, že to asi není vhodné, pokud tam nezazní nějaká nová myšlenka, převratná buď převratná nová myšlenka, nebo něco, co nemá zbytí, co s tím by se nešlo počkat týden 14 dní. No, ani jedno nenastalo ani nová myšlenka, ani nějaká aktualita, která by nesnesla odkladu, nic takového. A já teda v rámci dvojího metru, tady připomenu, článek, tady vidíte. Opoziční politici dali Babišův projev do souvislosti s volbami. Jenom ten projev byl 14 dní před volbami, v momentě, kdy se tady zvedala ta čísla kolem covidu, lidé v nemocnicích a tak dále. A bylo to 14 dní před volbami, i přesto opoziční tehdejší eh, politici to kritizovali. Titíž politici jsou dneska koaliční a hájí, že čtyři dny před volbama nebo pět dní před volbama, je v pořádku, že má premiér projev. U věci, kde není žádná změnová věc, kde nic nového není, kde proběhly jednání ve sněmovně, kde není potřeba, na rozdíl od toho covidu, varovat, e, něco žádat od těch lidí, protože teď se neděje v této chvíli vůbec nic. Vláda přišla s tím zastropováním, tomu jsem jmenoval plných 10 minut dnešního pořadu, a jinak není nic. Takže je krásně dvojí metr. Buď to teda vadí vždycky, nebo nikdy. Prostě není možné tady kritizovat 14 dnů před volbami, že měl babiš projev, a teďka ti samí lidé říkají, že to je v pohodě, když je pouhých pět dnů. Jakkoliv tam není žádná přidaná hodnota. Dvojíme to. Pojďme dál. To jste mi poslali vy, já vám za to moc děkuju. Neustále se vrací dotazy kolem obstrukcí ve sněmovně, trvá to dlouho, my mluvíme, vláda si stěžuje. Tak, mi tady někdo poslal vzpomínku. 1. listopad 2017, Markéta Pekarová Adamová. Blokovat sněmovnu je legitimní, zabráníme druhé o posmlouvě, tvrdí místo předsedkyně TOP 09. Blokovat, přímo blokovat sněmovnu je legitimní. Ještě jednou, budu tady číst do zblbnutí. Blokovat sněmovnu je legitimní, říká tehdy Markéta Pekarová, dneska předsedkyně sněmovny. O čem se tady bavíme? Tehdy to bylo legitimní, v roce 2017. A dneska my, aby jsme u každého delšího projevu se dopředu omlouvali, že si dovolujeme mít delší příspěvek. Jako, fakt jako, jako zbláznili jsme se všichni. Tohle jsou reálné věci. Ještě, že mimochodem ten internet existuje. že Je potřeba to připomínat. Nejdřív projev, těsně před volbama, Teďka blokování. A my ani neblokujeme. Ano, občas dáme obstrukce, já se tady k tomu přiznám. Tam, kde s tím zásadně nesouhlasíme. Aby se vzalo 14 miliard zdravotním pojišťovnám. Tam jsme s tím nesouhlasili. To je obsahová jasná věc a jasná pozice opozice. Tak, vidíte, jdeme dál. Praha sobě a auta, parkování, papaláši. Tak, tady trochu z komunální politiky vidíte fotku auta na chodníku. To auto potom bylo identifikováno, že patří náměstku Adamu Scheinerovi z Praha sobě, která se vymezuje permanentně vůči autům, vůči řidičům a podobně. Přitom teda tady to auto a ten řidič normálně na prasáka, jak se říká, parkoval na chodníku. To znamená, že oni, kteří jsou ty moralisti a všechny ostatní poučují, tak sami tímhle tím způsobem fungují. No, to by samo o sobě, to se někdy stát může. To by samo o sobě ještě úplně nebylo nejhorší. Nejhorší bylo to vysvětlení, které vidíte, a teď se to musí zvětšit, abyste se to přečetli taky. Je to potržené červeně, ty nejzásadnější pasáže. Jak to vysvětlil Adam Scheiner? Tak, je to jeho auto ří, řídil řidič, kterého neznám. Takže on má řidiče, který ho vozí, ale on ho nezná. To jsem teda ještě neslyšel. Jako slyšel jsem třeba, že někdo se vymlouval, že usnul v tom autě, když ten řidič třeba jel rychle, nebo zapl maják. Ale že by ho řídil řidič, který ho nezná, to je tedy novinka. Ale pojďme dál. To je zajímavé. On tam potom vysvětlil, že jel z jednoho jednání na druhé a tak dále, a tak dále. Měl jsem jednání na TSK, kam jsem přijel tramvají, to se pochlubil, ale pozor. Pak jsem se ale potřeboval rychle dostat autem na jiné jednání. A do vozu jsem nastoupil u ulice u Studánky. Tak, co z toho plyne, mimochodem, když už jsme u toho parkování, že Adam Scheiner za Praha sobě jsou ty největší zastánci boje proti autům, automobilismu, za cyklisty, tak tady vlastně přizná, vá, že se, když, se, když, se, někam potřeboval rychle dostat, tak skočí do toho auta. Jím se on to tam přiznává. Úplně spontánně. Potřeboval se rychle dostat, skočil do auta. Jinými slovy vlastně přiznává, že pohyb po městě v autě je za určitých okolností, když máte řidiče, vyhodí vás přímo před vchodem, tak je nejrychlejší. K tomu není co už dodávat. Zajímavé komentáře ze sociálních sítí. Dnes by mohla být přejmenována velmi úspěšně na dementní, sprosté, vulgární komentáře ze sociálních sítí. Mám ty komentáře dva. První, milion chvilek, už ho mám tady po několikáté, které bych přemenoval místo milion chvilek pro demokracii, milion chvilek proti Babišovi, protože tady s demokrací to nemá vůbec nic společného. Já bych očekával od milionu chvilek, že budou i nadále jako občanská společnost nastavovat zrcadlo. Komu? No tomu, kdo vládne, kdo rozhoduje, kdo eh, ovlivňuje naše osudy. Ne, ve vztahu k opozici, logicky. No, a to se tak neděje, protože milionu chvilek je úplně jedno, vztah do zimetr, ministr vnitra, je mu jedno, co se děje ve vládě, jak se co hlasuje, jak se rozhoduje. Ne. Milion chvilek řeší soud s Babišem. Takže minulý týden, když byl, tak hned první den přijel s tímto alegorickým vozem, který měl napodobovat, vězenskou celu a k tomu tento text. Jsme tady s děsivým a absurdním pohledem do budoucnosti. Tak co myslíte, skončí Andrej Babiš v kriminále nebo na hradě s velkým H? No, tak já jsem velmi rád, že minister spravedlnosti velmi razantně odsoudil tyhle ty aktivity. Chtěl bych poděkovat Pavlovi Blaškovi, že se k tomu takhle postavil. Sám tím vlastně na sebe magnetizoval ty nenávistné reakce. Tady je pra, vidět ten černobílý svět. Já tady říkám, nic není černobílé, na tom je postaven tento pořad. A tady je to krásně vidět. Prostě milion chvilek a spol mají jasno, vinen nebo vinen. Tady už opravdu chybí to, že oni vybídnou lidi, aby posílali dopis soudci, aby dal co nejvyšší trest. A pracovní kolektivy by se mohly dát dohromady a posílat ty dopisy taky. Teď je to úplně šílený. Jak pak tady může proběhnout nezávislý, nezaujatý, nezaujaté soudní jednání, když se tady budou dít takovéto manifestace pod okny. Tím se samozřejmě vyvíjí tlak na ty, co o tom rozhodují. Tím se vyvíjí tlak na média, ti o tom píší. No já naštěstí jsem rád, že tohleto až na pár šílenců tohleto Odsoudili všichni rozumní lidé, že tohle to už je fakt jako přes čáru. Medvědí služba, milion chvilek, jako medvědí služba. Druhou věc, kterou jsem sem dal, narychlo musím říct, je primář, skoro se mi to, vůbec mi to nejde přes půsu, pan primář Martin Straka opět zabodoval. Tady vidíte fotku z debaty z České televize, kde byla debata lídrů, kde jsem měl tu příležitost být. Teď jsem já tam jako tak malinký, že nejsem vidět e, tam přes ten, e, přes ten pultík. A tak to samo o sobě, víte, že já si sám ze sebe dělám srandu dost často, to samo o sobě už bych jako polknul, jakkoliv, nevím na co to je reakce. Kdybych tam byl třeba neurvalý, agresivní, útočný v tom pořadu. Ale to jsem nebyl. Ale OK, dobře, tak přes pultík, ne, nejsem vidět, je to for. Ale to, jak to tady Martin Straka uvedl. Dělat si srandu ze sviní je košer. To už je fakt jako přes čáru, jako pardon. Tak jako dělat si srandu z někoho, že je malej, dobrý, beru. Otázka je dělat to furt, ta míra, kdo to dělá, při jakém kontextu, ale dobře. Ale ještě to, ještě si to vlastně odůvodnit, že dělat si srandu z, ze sviní, jakoby dávat, on, on byl mimochodem člen TOP 09, nevím, jestli vystoupil nebo ho vyhodil, ale, že už i na ně to bylo asi moc, tak to už mně přijde fakt jako, jako příliš. To není, jak byste řekli, nějaký ledajaký volič ne, někoho. To není nějaký, nějaký příznivec obyčejný. To je docela známá figura, jak jsem řekl, primář, který v televizi kolem covidu často vystupoval, má nějaký mediální prostor, byl a kandidoval za TOP 09, to prostě není jako e, nějaký obyčejný, e, obyčejný fanda, e, kde byste řekli, mávněte na tou ruku. No. I přesto, i přesto to co takhle napsal. Já tomuhle to nerozumím a krásně se to tady spojuje s tou politickou hyperkorektností. My dneska, vážení přátelé, žijeme v době, kdy pomalu nesmíte říct dámy a pánové, aby se někdo neurazil, kdo se necítí být ani žena, ani mužem, aby se necítil uražen. My tady prostě měníme zvyklosti, neříkáme otec, matka, rodič jedna, rodič dvě, aby, se někdo, ne, aby někdo nebyl uražen. Přitom je to, jak vidíte z toho popisu, obecný pohled na tu věc a týká se to promile. A na straně druhé, titíž, co tuhle tu politickou hyperkorektnost hájí, tak neváhají urážet někoho jenom podle toho, jestli je vysoký, malý, brýl a tý tlustý, e, jenom proto, že je vlastně z jejich pohledu na té špatné straně. A jemu to projde. Podívejte se na ten Twitter. A jemu to projde. A to je ta absurdita té dnešní doby. Politická hyperkorektnost na straně jedné a permanentní urážky toho, jak člověk vypadá, za co nemůže, nemůže to ovlivnit, na straně druhé. A to od těch samých lidí. To je prostě ne, ne, neskutečné, takže e, tolik. Já se omlouvám, že jsem se rozčílil, mně se tyhle věci nedotýkají. Vy víte, že já jsem tady ve všech těch dílech, Podívejte se zpátky, jsem si udělal ze sebe srandu desetkrát, desetkrát. Někde to má hranici a jde o ten kontext, jak se to, jak se to popíše. E, opravdu, jakoby používat slova jako svině a tohle e, a zároveň chtít jako zlepšovat politickou kulturu e, a vymezovat se. Mě, mě, nepřijde, mě, nepřijde, jako v pořádku. Pak tam mám tady jeden takový obrázek, který jste mi poslali vy, Miroslav Ševčík. Až nám vypnou prout, tak se nám konečně rozsvítí. myslím, že je docela, docela trefné, jakkoliv já bych takový pesimista nebyl. Doufám a myslím si, že tu, tu, tu zimu nějakým způsobem v pohodě přežijeme, aspoň to doufám, určitě nikomu nebudu radit, aby se vzal první, druhý, třetí svetr, ale aby se ty lidi chovali rozvážně bez ohledu na to, že teďka zrovna je to drahé, ty lidi mají šetřit celou dobu, takhle to za mě je, nebudu dávat hraběcí rady, hraběcí rady tohoto typu s těmi svetry. Takže doufám, že tohle to nenastane, že, že nám někdo vypne proud a nám se rozsvítí. Mělo by se nám rozsvítit i bez toho vypnutého proudu. Já vás k tomu vybízím, k tomu mimochodem slouží i tento pořad. A pro tuto chvíli se s vámi v tomto týdnu, kdy na konci budou eh, volby, já bych, vám, já bych vás chtěl k ním pozvat, protože nadávat v hospodě umí každý, ale vy to můžete ovlivnit tím, že půjdete a budete kohokoliv volit. Hlavně pojďte hlavně pojďte volit, protože ty komunální volby nemusí ovlivnit tu celostátní politiku, ale je to první zpětná vazba pro to, jakým způsobem funguje ta vláda. Protože průzkum a tohle zpětná vazba není, to je nějaká nálada. Odevzdaný hlas do urny je první zpětná vazba. Já vás k tomu za sebe vybízím v Praze, kandiduji, nechci zneužívat svůj vlastní pořad k tomu, abych tady řekla, abyste volili mě, prostě pojďte k volbám. A pamatujte si, i když je to psané černé na bílém, nemusí to být černobílé. Mějte se možnosti.